Hele, proč utíkám před holkou? Brkni mi, až budeš mít bat micva. Přinesu ti prázdnou obálku. Karate! Krav Maga! Kravma, co? Izraelské karate. Míň haja, víc haja! Hame haja! Tja. Nepereš se jako holka, ani jako Milhouse. Já ani nevím, co je to Milhouse. Dělám ochranku turistům. Mlácení amerických cápků, jako si ty, se mi započítává do vojenské služby. Víme o tobě úplně všechno. Bart Simpson, Kemr z paty, maminčen mazánek. Hele, není to archa úmluvy? No, Karate! tak znovu. Krav Maga! Ja, ha, ha, ha. Co mě kopeš do rozkroku? Bez rozkroku není Krav Maga. Au, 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 au! S Bohem rozkroku.